Ty se spochcel, vole. Musíme zdrhat. Za chvíli jsou tady, dělejte. My na rozdíl od tebe něco vydržíme. Několik pštrosů, kočky a psy ztrácejí se v celém městě. Pokud vím, tak kočky a psy nejsou ryby a pštrosy nejsou lovná zvěř, takže... Ale možná, že by vám mohli ochránci ryb a zvířat nějak pomoct.